Zdarčes, vítám vás u dalšího Let's Play kooperativního po delší době, protože jsem musel právě počítač a taky keci, takže nakonec to natáčíme v nedělu, skoro v 9 večer, tak pozdě, takže je tady se mnou i brácha Ondra. Ahoj. Takže. A teď říkám furt tak, že chtěl jsem se tomu vyvarovat, takže já se teďkom vyříkám, takže konec, už nebudu říkat, vy víte co, ty co to chtěl říct. Začneme hrát, děkuju Ondrejemu, to rádce, poradce, budeme hrát, už začal říct to slovo nad, budeme hrát Sacred Citadel, taky dlouhý úvod. Tak už to zapněte to. Sacred Citadel, který se dějově odehrává mezi Dateriskem od jedničky a trojkou, která by měla být snad koncem roku, ale... Koukněte se, jaké to jsou poslední. Ale vlastně vychází po dvojce a Dateriskem od jedničky. Co děláš? Ty jsi mi zebral postavu. Počkej, až na to přijdu, jak se to zahrubí. Já jsem to už to... Takže, zase jsem to řekl. Můžeme tady hrát za toho válečníka, který se objeví i ve trojce. Nejspíš vlastně jako hratelná postava. Co jsem to chtěl říct? Pak tu máme šamanku a čarodějku. A potom Aragorn. Ne, hraničáři někam. Já budu hrát za Valičníka, Ondra bude hrát za hraničáře, protože on říká, já chci hrát za hraničáře, i když jsem doufal, že bude chtít hrát za Valičníka. Ale tak já jsem hrál v jedničce za toho, za Gladiátora. Gladiátor. Ve dvojce chci hrát za stínového Valičníka, nebo co ne? A ve trojce za tohohle, nebo za nějakou postavu, nevím, potvrzeno. Zrušeno. Slyšeli jsme to, snad nás půjde slyšet, protože ta hudba byla furt nějaká vyhulená. Dali jsme ji mini jak za čtvrtku. Pod čtvrtku. Jo, takže jsme v první kapitolce a každá kapitolka, no to teď uvidíme, má, jo, raz, dva, tři, čtyři, pět, asi pět těch částí, takže to možná hromady, já nevím, asi 20, umím počítat, jo. První půjdeme do městečka, protože já si musím skočit pro pitíčko, pro večeři, na toaletku a tak. Jdeme do města. Asteroid. Já jsem Asteroid, jo. Nevím, kdo mi dal také glupé jméno. Smaž to. To je jedno, to vyřešíme. Long ago, the land was in turmoil. The Ashen Empire was rising, and its influence spread far and wide. The Imperial family plotted to destroy the Citadel, where the Seraphim had traded their weapons for a life of prayer. In their dark laboratories, the evil Ashen forged the commander from one of their own. Pokračujeme dál. Nevím, kde jsem. Mám tady večeři snupníka. Hele, šifte se tě jako trbelec. Doufám, že půjdeme slyšet. Jestli ne, tak nevím. Tak tenhle první part nepůjdeme slyšet. Tak můžeme slyšet vlastně volume.
Já mám nějaké shit. Jo? Jo, mám, ale jakože si... Nejde to moc vidět. Ale jo, ale nejdou moc vidět. Já vím, ale jestli musím... Ale jo, jdou... Ty, co to bylo tak způsob? Moje... Vidíš tu myšku? Dobré, myška půjde do kotle, stejně tady není značka. Hej, a já zabiju toho ožralu. Skrče se Spacey. Space, in the space! Dívej. Mám tady večeřu, děcka. Koukej, děka, skočí anyway, skočí má jen. Myšku dám do mě. Počkej. A já možná skočit ještě dál? Dá, víš, koukej, dívej. Skočím. Takže tady mám jednu housku, druhou housku a Herrmeister štyk. Sakra, dobrý. Už nějaký roztopený. Zasekl. Pozdní večeře, tak v 9 to ještě není to pozdě. Do 10 se může vlastně jíst. Já jdu pryč a oni jdou sem. Mohli jsme tu nechat z hospodsky, teda s tím ožralou. To kladivko neupadne. Jak byl vlastně Hagridův útok? Jo, že jsem vyskočil. B, co ještě, dobře. Dám si krystal. Co plus za vyšift? No a to, no tak prostě. Jo, dobrý. Tak v dálce. Co to je? Aha, kus housky. O, tam je ještě. Tak asi můžeme hned přeskakovat, protože... Já jsem dal úplně skip. Já jsem zkoušel. Fuj, to je baba. Ale hnusná. Škoda, jak zeď. Zeď. Děl jsi něco? No to je přesně ta vesnice. Já jsem asi vyšel to... Co spady? To pítla. No, máš být na sobě, já mám střelet ze zadu. No vím, ale já se to vím. Hele, můžeme vlastně pokračovat s těma. S rytířema. A už by grafika měla být lepší. Oh, co to je? Level up. Level vlastně. Doleva a nahoru. No tady jako V a nahoru. Nebo to něco. Já mám změněné nastavení, tak vůbec nevím. Počkáš, měl být běh, ne? Přece. Koukej, jak jsem úplně zpomalený. Takže jsme zpátky. Nějak se nám to seklo. Ale konečně jsme se dostali do toho města, jakože předtím, než to tady rozcupilo asi. I got shiny things for you. Ale my nemáme peníze. Dám něco zaradnu. I got shiny. Počkej, tu mám pauzu. No, dej jsem. Nemůžu. Shiny things for you. Come to. To je moje? Ale to je to. Musím mám equip. Primary weapons. Take a look. Dobra. A tohle je běh. O, co prodáváš? Tím, co mají vyhřešníky, něco. Change your equipment. Change your equipment. Tak si kupni. Co prodáváš? Hey, you! Můžeme diskuzovat. Budeme diskutovat. Ne, nějaké challenge, výzvy. To můžeme? Ne. Něco na životy, na skore. Ne, budeme. Potom někdy uděláme výzvy. O ty chuda!
Je ty chudák, počkej, dostaneš kladívka. Nedostaneš. Já nemůžu bojovat, můžeš bojovat? Ale já nemůžu bojovat. Já nemůžu bojovat. Ty vokol, že já jsem si, no však já jsem si nenastavoval bojování. A Ondra, hihi, ty by byla sa... Ne! Počkej, co to bylo? Jasně, že jsem si nenastavil to. A já, jak ho se řežu jako psa. Ono nic. Dobré. Vrací se zpátky, jsme zpátky, i když tady žádný střih nebyl, ale to nevadí. To bude. O, ta baba nějakých alchemistických. Jdeme do druhého levelu. Ano, pouštíme město. Tak jdeme na tohle. Doufám teda, pokud se nám potvrdí. No ale co máme dělat, no? Zase budeme chlastat ve hospodě. Long ago, the land wasn't... To skipnu. Vlastně tam budou keci. No vlastně, ty taky skipnu. Aspoň, že se to dá skipovat. Horší by bylo, kdyby to nešlo. Escape. Já nevidím. Ještě ne? Escape. Escape to. Vyklopno. Ne, probably part of a Ne. Já ještě dopiju. A tam se Žízka. Žízky bude ve čtvrtek. Čau kámo, Ondra jde na výlet. Zvedeme se spolu. Pozor. Kdo je sednul? Orkové zaspali asi. Chceš skladníkem? Češníku. Češníku. Dejte mi jednoho. Bua. Oni zaspali. A, oni zaspali. Paka. Já myslím, že se napřahuje zbraní a on se napřahoval, že na mě ukáže. Prstem. Hej, oni jsou úplně nějaký dementi, že? Kamu, koukej, na koho utočí? Aha, ne, on rabuje. Tak to je okno. Ale mi se líbí taková ta animace, no. Takové... mixové. Šenkovské. Zdešení. Brásk. O, já už myslím, že kusí masa. Takový diamanty. Já tady jenom sbírám to. Kukuřice! Co to je? Čím to je? Na životy asi, co? Můžu to zadat do kapsule? Hej, hoši, ale tu škodu tady budete platit vy, protože jak přijde hospodský, tak nás dupe, ale... Říkám vám, já to platit nebudu. Já zdrhnu a bude to zčakat. A navíc hospodský je rasista, jak vidí orka, tak bude napadit pokutu. A je to korba, takže z vás nemá strachat. Však vidíte ty mega sudy vzadu, ne? Který ty kopy to unesl. A to on nosí dva pod jednou pážou. To znamená čtyři a úplně v pohodě, ani se nezapotí. A to ty tam, No, další škoda, kámo, ty vrata. To nechci vidět. Hej, to je luk? Tady... Luky. Jo, tady. Já ho vidím. 5-8, ale jak? To je jaký útok? Zpět. Výborně. 8 zpět. 8 na 5. Počkej. Tože tenhle je lepší. Jo, dobrá, to je můj luk. Já bych chtěl pořádný kladívko. Ukaž. Jo, 6 až 8. Jak udělal? Ty to máš cečke, myslím. Myslím. No, to nevím. Critical hit. Asteroid. Yeah. Nevím, kdo si to tam uložil pod tímhle jménem. Děl. A ty jsi player 1. Počká, to zůstane. Player 1. Yeah. Dělej, hoši. Piju. Teď co se fajně polila. Z toho, polila. Polil. Říkám, teď co se fajně polí. Poli, já jsem se polil. Hej, to trošku vypadá, jako bych to kladivo měl na natahovací gumy, ale to si sotva. Prásk! Kamo, by to normální člověk, tak jak se napřáhnu tím kladivem, tak mu urazím tu jeho hlavičku.
Počkej, také meče bereš ty nebo já? Mně to je jedno. Mně stačí moje kladivko, až si vylepší. To mi to je jedno, moment, se mrknu. Já mám... To máš mít spíš ty asi. Já? Tak už. Čiže si... to dělá šipka a tu hlavu? No je útok. No, teď ho máš. No, zlatý meč. A můžeš si ho dát jako primárku. Teď ho mám asi jako primárku, nevím. No to je celkem jedno, jestli to mám já. To spíš až můžu máš ty. Můžu ho polit olejíčkem a zapálit. Počkej, ty používáš kladivový útok jako kladivem? Kladiva. Ty používáš kladiva nebo i tohle toho? Co to bylo? To nevím. To můžeš to. Ale já nevím, jestli... Počkej, tu je... Jo, to je vůbec. Diamanty. Utíkáme. Teď je tma, tak teď si neukrojím hermelin. Uvidíš to hnusnou papisou hnusnou. Skip to. Tam má šamana. No, tak je šamana. Boss. Ono zabila svého tak. Uděláme co to mě celo. Pojď, já ti pomůžu. Kdo uteče, vyhrává. Já jsem používám všim jako útok. Kámo, změnáš to. Na tu mama s tu balkou použijeme... Použijeme nějaké ty kombička. Nebo na to šamana, on možná bude čarovat. Ale to zkusím to ladit ten. Já jsem ty typky neporazil, oni si tam jenom oddychli, víš, oni si tam šli hajnou, nechvíl jsem spočnout. Já se na to neknu. Je to dlouhý fight. Nějaké kombo. Masy, všechno. Si ho to kladivo napřel ho půl hodiny. Ubijel. Chicken, udělal Mac, jsem Mac chicken. Beyoncé útok. Ty jo, hej, ty jsi nějaký prťavej. No ale tak proč my jsme oba dva zhrbili? Ne, my jsme oba dva zhrbili. A protože nepoužívám běh. Nebo kotrmelčík. Knojberg. Udělej Knojberga. Zoidberg? Zoidberg a Knojberga. O. Tak já jedu. Já nemůžu doleva nebo se mi to zdá? Co je? Ne. Zase. Ne, počkej, já se můžu vyhýbat, ale co jsem udělal? You only... Počkej. Jsem otočil na stavení, ne, ne. Jsem otočil na stavení. Tak to bylo hodně divný. V kung fu se mi úplně zasekla klasnice, počkej. Ty jak má ty šipy v sobě. Bacha na to lidičky, možná... Ty na ty šipy. Já vím. Úplnej Boromír. Jak musím. No to mi připomíná, že bych si měl pustit tu trilogu. Kámo, musím tě seřezat, protože mi tady kysne hermelín. Ale. Ne, další už ne. Počkej. Řekli jste si o to. Au. Počkej. Běžte nějak k sobě. My se zpomalení jak já, koukej, on ještě půl hodinu se kam. Zpomalení, ale je to možná, já mám taky zpomalení. Počkej. No, udělej kombo. Nemůžu udělat kombo. Jak vyskočím, tak můžu akorát seknout mečem, ale nad tím. Hermit. Jdi. Blayblade. Blinko, já jsem na hrty. No, ale nemůžu. Mohl bych mi trošku hrfnout. Já taky ne. To blním. Ale to se asi nemyslel. O! Mě to ze všech učí. Bracil? Bracil. On nemá hlavu. Ne, on je tak zhrbený. Počkej, bac. To asi nebude pro mě. To bude pro nějakou babu. Ne. Co to spíš mě, protože... Z nuly na dvojku? Proč? Protože já nemám žádné triko, jenom rukávky. Ne, zase tak oni počnou všichni do mě. To si vytáhli jako to slovo, no. Nulkovou.
Z nula na nula. A ještě by mi to bylo malý. Ale byl bych třeba oblečený. No to asi ne. Ukáž, máš na sobě něco? Ne. To je jenom tak. Nechtějí nás oblíkat. Nejde tam? Double jump. Aha, to bude muset double jumpnout. A nespal si kotníkovky. Cože, co tady? Já nevím, co jsem to myslel. Teď to bude chtít trojobál. Ne, počkej, to se totiž můžeš hýbat dopředu a dozadu, tak můžeš říct. Hej, to je platí. Skočit a pak až. To jsem na to... Skoč a pak. To jsem na to nepřišel. Až teď. No dobré, tak já se třeba přijde. No tak, no. Říkám, že to je trošku šenkovské. Aha. A co s tou krabicou? Koukej. Nevím, každý mi něco. Já umím stát na krabici. Ty jsi zničil. No a tady zrovna najdu na nic. Jsem měl teda nějakou strategii. Máme to nějak na životy? Už prosím tam jít, já jsem minulé to byl. Aj. A oni nespadnou. Bang. Cíla to 3000. Na porcovách. Zapalil. No, nic se zapalil, lejka. Máme úplný slow mode. A to myslím nebude tím, že nahráváme, protože myslím, jak jsem to hrál já, tak jsem to tež taky slow mode. A jestli jo, tak to vypadá komiksově slow mode. Fakt je zapalený nějaký. Zapalil se do toho. Je v zápalu. Zápalu boje. No. Není to slow mode, protože to by si, ale máš na palca. To by si nestřelal šipy, tak prostě rychle. To je ten, hele. On vypadá, že má braille, to měl v oku šip. Ale že je punky. Je to. Dobře, já to zkusím. Až ty nemůžeš moc se zavětšit. Jedničko můžeš drink. To nepotřebuji, už se ani nevím, kde mám jedničku. Ty máš. Mám zase mezi tím XP, já se prohlížím řemdych. No říkám si řemdych, Klego, no, to je tak na stejně. Tak podle lepší, jako oni mají ty halapartničky, nic moc. Diamanty. No. Máš to fire damage. Zpětky na sedmičku, tak to beru. Odhodí své kladivo. Ne. Řezadlo jsem odhodil, počkej. Máš dvě fire damage. Což máš výborné. Tajemné, co budeš mít snad, ne? Budeš mít dva zapalování. Tu primárku používám, myslím, jak vyskočím. Tak... Te, no, takže primárka je lepší pro tebe teď. No, to je jedno. On řekl, to je jedno, a tak o jedno. Takže trošku štronzo. Tam určitě nemáme jít, dobře. No, ale já takhle rychle neumím. Dej si shift a skoč. Držím shift a skoč. Ah! Já umím lítat. Zase. To bylo rychlý. Mám tam jít, děcka, mám tam jít. Já běž tam. Budeme se ztrácet, jdu bojovat. Roxanne, kdo to tady bude kutat, jasná? To je blbec. Masakra.